Tvůrce převzatých pořadů Pavel Fuchs. Režie českého znění Tomáš Jančařík. Vyrobila Česká televize 2022. Dnes večer na dvojce. Příběh legendární čachtické paní. Výpravný velkofilm Juraje Jakubiska Bátory. 12 lidí, 12 osudů, které se vzájemně protnou. Film Roberta Sedláčka Pravidla lži. Bátory a Pravidla lži. Dnes večer na dvojce. Svoboda léta. Léta ubíhají, už je na čase. Okamžiky dne, na jaké se nezapomíná. Takže mě stále miluješ? Ahoj, zlato. A k tomu zářivé večery s filmy na dvojce. To je skvělé. Co chceš ještě slyšet? To mi stačilo. Vyraste do společnosti zářivých hvězd. Do toho. A užijte si příběhy, na jaké zrovna máte chuť. Není to sen? Během filmového léta na dvojce si každý najde to, co miluje. Zářivé filmové léto. Brigitte Bardot. Objevíte v ní velkou herečku. Vždycky budeš sama, Brigitte. Neumím bez tebe žít. Životopisný seriál o ikoně francouzského filmu. Bartotová. Bonjour léto. Od 7. srpna na jedničce a i vysílání. Česká televize fandí dobrým filmům.